Ploutvové plavání je nepříliš rozšířená sportovní disciplína. Své významné zastoupení má ovšem i v Mostě. Už 40 let zde funguje oddíl Uhlomost, který byl původně potápěčský a posléze se specializoval právě na ploutvové disciplíny. Tento styl plavání pod hladinou má své velké specifikum. Nejdůležitější úlohu zde mají nohy a břicho. Ty ruce, který normální delfínový styl používá, tak u nás plavec si nepoužije, má je v zákrytu vlastně před hlavou, kde rozráží vodu. Hlava je potopená pod vodou, dýchá se šnorchlem a to je ten princip vlastně toho ploutvého plavání de facto. Mostecký oddíl za sebou má celou řadu úspěchů na úrovni republiky, Evropy i světa. Byla to účast na mistrovství Evropy, mistrovství světa juniorským, byly to veškerý světový poháry, kdy naši junioři se zúčastňovali, vozili medaile, takže si myslím, že ten úspěch, nebo ty úspěchy jsou dost veliký. Na úrovni republiky se koná žákovská liga. Uhlomost se ovšem v únoru chystá do Maďarska na první kolo světového poháru. Další velké pokračování bude v Itálii a třetí letošní světový podnik se odehraje ve Francii. Všude tam chtějí mostečtí plavci bodovat co nejlépe. Co se týče finanční náročnosti, náklady na pořízení ploutví, monoploutve, šnorchlu, plaveckých brýlí a čepice se odvíjí od věku plavce. Pokud to dítě je menší, nepotřebuje tak drahou pomůcku, tu monoploutev, nicméně ty junioři a seniori používají ploutve, které jsou i třeba z karbonu, tady tam to leze do desítek tisíc, včetně samozřejmě i třeba i těch plavek, který menší dítě nepotřebuje, tak důležitě ty plavky mít nějaký zásadně speciální a naopak ten reprezentant už má plavky v řádech stovek eur. Výhodou ovšem je, že pokud plavec vykazuje kvalitní výsledky, třeba plavky, mu pak hradí reprezentace. Začít s tímto sportem se dá spolu se školní docházkou. Hlavně, aby dítě umělo počítat, kolik má uplavat bazénů. Plavat nemusí dokonale, hlavně však musí mít k vodě kladný vztah. Ostatní už získá na trénincích. Pak už stačí jen důsledně pracovat a může přijít i úroveň, na jaké dnes je jedna z členek Uhlomostu a česká reprezentantka, několikanásobná mistryně republiky v kategorii juniorů i žen. Já mám k vodě blízko už od malička a asi mě na tom baví to, že se vlastně před každým závodem projevuje ten adrenalin jiným způsobem po každý. A po každý jsou to ty stejné nervy a pokaždý jsem vlastně stejně natěšená. A na které úspěchy je mladička mostecká plavkyně nejvíc hrdá? Můj největší úspěch byla bronzová medaile z mistrovství světa se štafetou. A pak vlastně mám několik medailí, co se týče zlatých, stříbrných a bronzových i se světových pohárů. A ještě k těm světovým pohárům, já jsem vlastně procestovala už pěkný kus světa. Takže jsem moc spokojená, že jsem si odsaď přivezla i takhle hezký památky. Na jedněch závodech byla Daniela například v Thajsku. Nábor do klubu probíhá průběžně a informace lze najít na jeho webových stránkách.